Já jsem měl tu těžkou chemoterapii, to znamená v tom, že vám dají takovej baťůček na krk, doslova do písmene, v tom je ta látka, v tom je i elektrický vlastně pumpa a každý 6 minut vám dají vám kanilu jako neustále a vlastně ve dnem noci skoro 14 dní vám střikujou to cytostatikum v těch těžkých kovech. No. V našem cyklu pořadu Vše, co jste chtěli vědět o zdraví, jsme se už věnovali řadě různých nemocí. Snad žádný jejich název ale lidem nenahání hrůzu tak, jako slovo rakovina. Zhoubná nádorová onemocnění se stala postrachem společnosti a prakticky u každého nemocného se zpočátku objevují pocity definitivního převratu života spojené s nejistotou, strachem a bezmocí. Pomoc psychoterapeuta by proto měla patřit k nedílné součásti léčby. Nejenom ten onkolog, nejenom tady ten specialista, ten lékař je důležitý pro vlastně správné nastartování a správné léčení té které problémové tady oblasti, ale i určité nastartování, nastavení, smíření se, vyrovnání s problematikou po té psychické stránce, kterou my můžeme se pokusit trošku zvládnout v rámci teda té psychoterapie, tak je důležité. Proto bych řekla, že tedy ta psychoterapie je skutečně nedílnou součástí, nebo měla by být nedílnou součástí celého komplexu léčení. Ten zlom nastal vlastně, byla to 3/4 hodina, kterou jsem strávila u pana doktora, kterému jsem chodila jako psychoterapeutovi. A to byl ten den, kdy mi řekli diagnózu a řekli mi, že je to teda vážný, že jsem přišla pozdě. A já jsem k němu šla a tam jsem vlastně možná poprvé jsem opravdu se vybrečela a vynadávala, vykřičela a vlastně jsem měla tu možnost a využila jsem ji a to považuji za velký zlom v mém životě. Že jsem mohla u toho pana doktora vlastně se otevřít a říct mu všechno, co mě tíží. Protože to si člověk málo kdy dovolí samozřejmě a je to normální, ale v takovéhle situaci si myslím, že to může být hodně léčivé a že to je vlastně i možná ta cesta. Pro mě to byla rozhodně cesta, že jsem se prostě mohla otevřít a mohla jsem to, co bych nemohla říct rodině, to, co bych nemohla říct kamarádům, tak jsem mohla říct tam a mohla jsem. A on mi to dovolil vlastně. A tím, že to pro mě byl terapeut, tak jsem si to já taky dovolila. Pavla Tichá se rakovině ubránila a založila občanské sdružení Amélie. To je otevřeno každému, koho zaskočila onkologická či jiná vážná nemoc. No, Amélie vznikla vlastně z toho důvodu, že jsem sama zažila tu onkologickou nemoc a zjistila jsem, že tam velmi chybí vlastně v té péči, ta péče o duši, když to nazveme takhle. A proto jsem vlastně začala hledat cestu, jak jít k tomu zdravotnickému systému nebo jak ji vlastně přidat k té péči. Pacienti nebo klienti, kteří kontaktují Amélii, tak samozřejmě po nějakém krátkém rozhovoru nebo kontaktu s odborníky z Amélie nebo pracovníky z Amélie mají možnost kontaktovat naše pracoviště a tady u nás už probíhá potom individuální terapie, psychoterapie, většinou kombinovaná nějakou farmakoterapií. V týmu Amélie jsou kromě lékařů a profesionálních psychoterapeutů také lidi, kteří rakovinu přežili a pomáhají současným pacientům překonat strach z nemoci a znásobit jejich šance v uzdravení. Ta nemoc je jako šance. Ta rakovina vlastně, teda to je můj názor, samozřejmě netvrdím, že takovýto názor mají všichni, ale já jsem pochopil ve svém případě, že já jsem dostal šanci tu rakovinu. Ta rakovina prostě vás vede, že máte něco změnit v tom životě, že prostě to není dobře, protože pokud byste měl odejít hned, pokud byste měl umřít, no tak tomu jsou teda jiné páky, náhlé příhody mozkové, náhlé příhody srdeční, kdy jste pryč za 1000 vteřin, jako jeden můj kamarád a tak dále. Čili já jsem si uvědomil, že to je, a pak jsem jenom zjistil o strachu. Čím víc jsem se bál, tím víc jsem se nemohl dostat do sebe a nemohl jsem prostě něco začít dělat.
jakmile se jsem přestával bát a říkal jsem si, a ty čeho se bojíš, tak ten verdikt tady už je, tak přece něco dělej, využij tu šanci, když teda ta nemoc sice tady běží, pokračuje, už jsem měl potíže, nemohl jsem dýchat, noci jsem nemohl spát, manželka musela spát se mnou, protože oni mě řekli, oni paní teda doktoři řekli, aby teď než to začne, nebo než to povolí, jestli to teda povolí, že to nikdo nevěděl, takže ty problémy už tady byly i fyzicky, ale vlastně všechno to bylo o té psychice. Občanské sdružení Amélie nabízí bezplatnou péči odborníků i laiků se zkušenostmi s překonáváním těžké nemoci. Jedná se o neutrální půdu, kde se může kdokoliv i anonymně věnovat sám sobě způsobem, který si zvolí. Amélie nepropaguje žádné preparáty ani žádný ze způsobů léčby, bez ohledu na to, je-li to klasická či alternativní cesta. Dbá na zachování soukromí a svobodné vůle každého návštěvníka. Pomoci onkologickým pacientům se také věnují desítky dalších sdružení po celé republice, které je možné najít mimo jiné na stránkách Ligy proti rakovině. Sdružení jsou zaměřena i na specifické oblasti související s léčbou a jejími následky, například stomie. Mě teda řekl pan doktor před 5 lety, že mám rakovinu tlustého střeva, bohužel tak blízko ke konečníku, že musí být trvalý vývod a začala teda léčba. Mě strašně chyběl kontakt se stomikem, protože jsem si neuměla představit, jak s tím budu žít. Tento projekt vznikl za podpory Ministerstva zdravotnictví České republiky.